pro vaše volné dotazy, pan Marek. Já bych se ptal v pondělí na radě města, dozvěděli informaci o průběhu pachtu rehabilitace, co přesně jste se dozvěděli, eventuálně jaká je tam situace? Situace je taková, že vlastně právní zastoupení, no, právníci toho vítěze, tak hladí smlouvu vlastně s námi, tak aby mohla být podepsána pachtovní smlouva. A vypadá to, že to bude podepsáno v dubnu, v červnu, na podzim? No, my tlačíme co nejdříve, protože už jako je to poslední krůček. Víme, že jednatel společnosti tento týden je mimo Českou republiku, chce být u toho, takže v příštím týdnu se právníci a jednatel společnosti setkají tak, aby se teda ta smlouva snad odladila ke spokojenosti obou stran. A co teda můžete vdělit k té osobě, která to bude pronajímat, nebo kdo to teda vyhrál a za jakou cenu? No, vzhledem k tomu, že vlastně to výběrové řízení není právě tím, že ještě není podepsána smlouva úplně uzavřena, tak mohu pouze zopakovat, že zájemci v těch různých fázích byli tři, byl to fyziocentrum Baťa, Fyziozer a potom společnost Vital. Děkuji za odpovědi. Přetlumočím dotaz paní Kopčákové. Lidé se dotazují na změnu způsobu hrazení poplatku za odpad. Vlastně lidé by měli přijít dopis. V tom dopise bude přesně všechno uvedeno, jakým způsobem je změna hrazení poplatku za odpad. V dopise bude uvedeno i vlastně bankovní spojení, variabilní symbol a všechno, co je potřebné k tomu poplatku za odpad. Chceme začít i tímto způsobem šetřit i naše lesy, i vlastně kasu městského úřadu, protože posílání složenek nás stálo přibližně 160 tisíc. V tom dopise vlastně lidé se samozřejmě kdykoliv mohou zeptat, jakým způsobem, pokud nebudou vědět, pokud nebudou dopisu rozumět, ale je napsaný tak, aby to pochopil téměř každý. Mohou platit i z portálu Žďáráka, který bude funkční, který my chceme co nejdřív uvést do provozu tak, aby se ten poplatek dal platit, takže jenom jednou, mezi to vlastně funguje. Poplatky jsou zprovozněny a budeme tam doplňovat i další věci na tom portálu Žďáráka. To znamená, tam jde o to, to mě určitě doplní pan Papáček, který je mentor tady toho, že to vlastně i dotáhne do konce, ale ten dopis by měl být opravdu pro lidi naprosto jednoznačný, je tam opravdu všechno popsáno. Ne, s dovolením, jestli můžu doplnit, nejedná se o změnu způsobu, ty způsoby jsou stejné, jediný rozdíl je v tom, že vám nepřijde ta papírová složenka, ve které ano, byly ty platební údaje, ale ty platební údaje přijdou tím dopisem, my se nemění, mění se pouze výše poplatku, pokud se něco mění. To znamená, zůstává to při stejném a i tak jde platit ten poplatek přes poštu. Samozřejmě je to dražší než jakékoliv jiné způsoby, protože dáváte poplatek nějaké poště za vyřízení platby, ale zase to děláte s těmi stejnými platebními údaje, které dostanete. To lapidárně zhrnu, vlastně nic se nemění, jen to, že se každý rok těm lidem nepřipomíná, zaplaťte na tenhle ten s takovýmihle platebními údaji účet a poplatek za odpad, ale zapamatujte si to, uložte si to do bankovnictví, nalepte si to na ledničku magnetem, prostě aby se šetřila, jak říká místo starostka, pokladna i lesy. Jsou města, kde to prostě vůbec neposílají. No, já jenom doplním ještě jednu věc, pan Papáček zmiňoval vyšší poplatku, my jsme právě přistoupili i ke snížení, protože občané města Žďáru nad Sázavou platí stále 580 Kč, ale snížili jsme rekreanty, který platili 730 a dali jsme na polovin občana, takže platí taky 580. Všichni platí 580 za rok a osobu nebo rekreační obyt.
Já ještě si dovolím doplnit, odpovědět na doplňující dotaz paní Kopčákové. Termín pro zaplacení poplatku za odpad je 30. dubna. Každý rok je to na celý rok dopředu. Pane profesor, na Facebooku mě vlastně došlo ke smazání diskuze mezi panem zastupitelem Černým a nějakým místním občanem. Jak probíhá mazání takovýchhle diskuzí a co pan Černý vlastně řekl nebo napsal, že to muselo být smazáno? A jestli já Facebooku nesleduju, já nevím. Jestli chce odpovědět pan Markáček. Diskuze byla smazána na základě debaty, ne teda konkrétně mě, ale kolegů přímo s autorem původního komentáře. Autor proti smazání původního komentáře nic nenamítal, dokonce ho i telefonicky vyžadoval. Máme klidně záznam, respektive přepis té konverzace na Facebooku. Není to vůbec standardní postup, nicméně i tak ta konverzace, která tam probíhala, byly tam různé napadání, urážky a i podle stanov facebookové stránky města takovéto konverzace na Facebook města zkrátka nepatří. To znamená, bylo to smazáno na základě diskuze s oběmi současnými a na základě dlouhodobých stanov stránky. A ta kopie teda existuje, čili lze si vyžádat kopie toho, co město úředně smazalo? Úředně nesmazalo, smazali jsme to na základě stanov, ale ano, máme tyhle jasně, záznamy konverzací. Telefonický záznam samozřejmě nemáme, ale tohle máme. Jasně, a druhý dotaz, pan opoziční zastupitel, pan Havlík, údajně posílal nějaké články, byl na něj vyvíjen nátlak, aby ty články změnil, to probíhalo jak, prosím, pěkně? Musí definovat slovo nátlak. Tak vyloženě, to je dotaz od koho, prosím, pěkně? Tady budu přebírat po Matějovi Papáčkovi. Paní Sobolová byla minule představena, když jste byli. Aha. Jo, jste tady nebyl. Já pracuji na tiskovém, jsem kolegyně Matěje Papáčkovi. Jasně. Čili jinak řečeno, no ze strany města, čili jinak řečeno ten, kdo komunikoval s panem Havlíkem. S panem Havlíkem komunikuji já. Rozhodně se nejedná o nátlak, ale město jako vydavatel Žďárského zpravodaje je zodpovědný za veškerý obsah, výjima reklamy. Jasně. Zpravodaje. To znamená, pokud vydavatel nazná, že obsah nějakého sdělení může splňovat skutkovou podstatu přestupku nebo trestného činu, tak samozřejmě probíhá komunikace s přispěvatelem, zda by příspěvek nechtěl změnit, případně je mu navržena změna, případně to dané sdělení je vydavatelem seditováno tak, aby nedošlo k žádnému. Které tvrzení zastupitele Havlíka naplňovalo tyhle znaky, že by mohlo jít o trestný čin, přestupek nebo cokoliv dalšího? Jako, které to bylo tvrzení? Bavíme se konkrétně o tvrzení, cituji, nebo parafrázuji možná. Normálně je pak mazání příspěvku na facebookovém profilu města, kdy my jsme rozhodně rozporovali, že tohle rozhodně není normální, to výjimečné. Bavíme se v zásadě o tomto konkrétním případě, který jsme rozebírali. Pak to jsou jednotky případů, které se třeba objevovaly pod diskuzemi ke covidu, kdy tam lidi opravdu používali vulgární slova. My v zásadě, pokud se takové věci dějí, vyzveme k přepsání těch komentářů a tak dál. Pokud tak neučiní, tak jsou smazány, případně na základě domluvy smazány. A zkrátka jsme považovali to, pokud by se objevilo ve Žďárském zpravodaji, že takové věci jsou normální, což nejsou, že by to poškodilo dobré jméno města a potažmo. No ale to je názor zastupitele, říkám to správně. Je to názor zastupitele, ale i názor může naplňovat skutkovou podstatu například přestupku. V takovém případě není odpovědný vydavatel, ale je odpovědný zastupitel, čili proč bráníte politické soutěži? Prostudujte si tiskový zákon. V tiskovém zákoně paragraf 4. Paragraf 10 mluví o radničních periodikách. Ten se vás týká, ne? Paragraf 4. Paragraf 4 se týká jakékoliv tiskoviny a tam je jasně napsáno, že za veškerý obsah výjima reklamy zodpovídá vydavatel. To znamená i za to, co napíší zastupitelé do obecního tisku, zodpovídá vydavatel. A kontrolu příspěvku pana Farofy to provádíte taky vy osobně? No, veškeré příspěvky prochází přes redakce a redakční. Čili kontrolujete ho? No, jestli je v pořádku, v souladu a tak dále? Já čtu všechno. Čtete všechno? A je k tomu nějaké rozhodnutí v písemné podobě, že vyloženě ten návor zastupitele naplňuje nějaké tyhle ty znaky? Rozhodnutí.
tudíž písemné podobě není, probíhá jednání redakční rady na základě... A z toho samozřejmě není zápis. Čili jako není nějaké rozhodnutí, o kterém není zápis, čili není jakýkoliv důkaz, jak bylo rozhodnuto a tak dále, a je pouze všechno v ústní podobě. Není čas pořizovat zápisy o těch rozhodnutích třeba? Redakční rada probíhá ano na ústní bázi. A zápisy se nepořizují proč? Nebo nemohly by se pořizovat? Nejsou potřeba? Tak ta porada redakční rady je operativní, rychlá, efektivní, řekneme si, co... No a aspoň rozhodnutí by nemohlo být na papíře, pane starosto? Když teda redakční rada o ničem rozhodne? A rozhodnutí je forma správního nějakého toho, nevidíme důvod, my se prostě vždycky dohodneme a pane Mareš, já teď nevíme, o co vám jde. No jde mi o to, že úředníci města omezují názory zastupitelů města. Tak tady se řeklo, že tady nějaký výklad zákona, který jasně říká, že za to periodikum jsou odpovědný, pokud zastupitel píše něco, co může skutečně poškodit třeba dobré jméno, tak je vyzván, aby ten svůj o své tvrzení korigoval. Já jako zatím nehledám nic nedemokratického, naopak si myslím, že je to tak dobře, že jsou zde určité protiváhy a protibrzdy, protože pak jako nikdo nechce přece, není v zájmu společnosti a v zájmu veřejného zájmu, aby se prostě šířily někde nepravdivé informace nebo pokroucené informace. Notabene dneska se podívejte na různé diskuzní texty pod články a Facebooky, kam ta společnost je, jako to prostě nelze takhle dělat, že? Tak jedna věc je společnost, jedna věc je zastupitel, jako zastupitel má mandát. A zastupitel, ano, zastupitel má mandát a zastupitel je přece člověk, který má být ten první, kdo má hájit nějaké hodnoty a mluvit pravdu, psát pravdu a nebo obecně politik, no? Nebo lidé, kteří jsou ve veřejném prostoru, ať už volení nebo nějakými opinion lídry, tak přece to jsou ti lidé, kteří určují ten společenský trend. Takže... A příště, když udělá redakční rada nějaké rozhodnutí, mohla by ho zaznamenat, tak aby to rozhodnutí si šlo přečíst? No já si myslím, že na práci redakční rady jako nemusíme zatím nic změnit, tam to funguje. Takže čili zapisovat se nebudou rozhodnutí městské rady? Nezapisovali a myslím si, že tak rozhodnutí na té redakční rady, kde uděláte vlastně několik desítek, protože každý ten... Tak se může zapsat každé to rozhodnutí, jako v čem je problém, tak se zapíše několik desítek rozhodnutí. Ale redakční rada vždycky rozhodne jednomyslně. Pokud rozhodne jednomyslně a není tam žádný rozpor, tak nevidíme důvod, proč to zapisujeme. A v redakční radě jsou teda místní zastupitelé, říkám to správně. Čili místním zastupitelům se nelíbilo to, co napsal jejich konkurent, tak mu bylo řečeno, aby to změnil. Dobře, to je váš výklad, tady bylo jasné... Tak dobře, tak pane starosto, kdo je členem redakční rady? Jak je můžeme vyjmenovat? Jako jsou uvedení v městském zpravodaji, asi můžu někomu... Starosta, místo starostové, radní Ptáček a redaktor. Redaktor, takže v současné době... A tady to není o tom, že by někdo bránil někomu něco nezveřejnit. Tady se identifikovalo tvrzení, ano, které, aby bylo naplněna dikce základu, ten paragraf 4, ne, jak říkal, tak byl vyzván autor toho příspěvku, aby ten část, jednu větu, půlku větu nějak korigoval. Tak já jako na tom nevidím nic špatného. Asi by bylo špatný, kdyby se ten článek neotiskl vůbec, že? Tak to je špatně, ale když tam napíšete něco, co... A ten článek byl názor zastupitele, říkám to správně, čili to je to, co je publikováno v fotografii, citací. No ale vy jste za ten vlastně text, byť ho můžeme nazvat názor, polemika, úvaha, reportáž, to je jednoják, tak je za něho vydavatel zodpovědný. A pokud v tom, pokud existuje oprávněná pochybnost o správnosti a pravdivosti toho tvrzení. No ale o tom není záznam, že je nějaká oprávněná pochybnost. No tak asi tou oprávněnou pochybností bylo přece úkon ten, že pan Papáček se s panem Havlíkem spojil a
tuhle věc, o té věci jako diskutovali. Já si ji určitě vyžádám a určitě ji opublikuju, aby bylo vidět, jakým způsobem je vyvíjen tlak na opozičního zastupitele, aby změnil názor. Já bych se ráda ohradila, prosím vás, aby se Matěje zastala. Ano. Proti tomu slovu nátlak. Když vás požádám, jestli byste si mohli sednout po židli vedle, tak to přece není vyvíjení nátlaku. V tomhle smyslu probíhala ta konverzace. A je nějaký důvod, abych se sedl na židli vedle? Kde byl pan Havlík... Bylo mu řečeno, jaký je problém s tím textem a jaké jsou možnosti řešení, no. Jestli to považujete za nátlak. Dobře, já myslím, že každý má právo to nazývat. Je to jenom jako přijde nefér, se omlouvám. Mně přijde nefér nutit opoziční zastupitele k tomu, aby měli názor takový, jaký se představuje redakční rada. Ale tam z toho dlouhého textu byla vytknuta asi tři slova. Pane Mareši, tyhle věci neprobíhají jenom, jak vy naznačujete, pouze vůči opozičním zastupitelům. Třeba i do současného čísla jsme rozporovali vyjádření i koaličního zastupitele, ten naprosto bez problémů svůj text změnil, upravil tak, aby neporušoval zákon a my jako vydavatel jsme zkrátka zodpovědní za to, aby texty, které jsou veřejně nebezpravodajné, neporušovaly zákon. Takže si mohu od vás vyžádat texty před úpravou a po úpravě. Ty mi zašlete. Já jako bych, aby to čtenář viděl, jako jak to vypadá, když to přijde na radnici a jak to vyjde, vypadá, když to odejde z radnice. Zvážíme, pokud ta žádost třeba podle zákona 106 je oprávněná, pokud bude, tak vám je samozřejmě... No to bude oprávněná, jako vyloženě to je dokument, který je na radnici a kde nějakým způsobem opravujete názory zastupitelů. U těch normálních uživatelů budíš, ale tady jde o zastupitele, který zastupují. Já myslím, že teď se dostali do nějaké fáze polemiky, jestli je potřeba ještě zodpovědět něco. Já ještě tady mám paní Kopčákové, dotaz na Čarodějnice. Já už jsem se přečetla, paní Kopčáková, právě Čarodějnice v normálním režimu, kromě ohňostroje. Ohňostroj nebude na Čarodějnice. Město v rámci vlastně ekologických svých aktivit nepovažuje za úplně dobré, aby ty ohňostroje byly několikrát ročně. Zatím ponecháme novoroční ohňostroj a budeme se bavit o určité náhradě toho ohňostroje. Takže Čarodějnice a řeknu dopředu i pouť by měly být v plném rozsahu. Pokud se nestane samozřejmě nic závažného, což nás potkalo minulé. A ještě paní místostarostko, dotaz na implementační plán, tam je priorita číslo 1, to je odpadové hospodářství, přijmout nové úředníky na radnici, kdy splníte tu prioritu číslo 1? Tam je několik priorit číslo 1, je to v souvislosti s tím, že potřebujeme, ty priority máme zařazené, takže chceme sběrná místa v návaznosti na Rius centrum, chceme překladiště odpadů a samozřejmě to souvisí i s nárůstem personálního obsazení vlastně úředníků. Takže do jara, do pololetí, na podzim. Záleží na tom, jakým způsobem se to posune dál. Implementační plán teď bude na semináři zastupitelů, představit všem zastupitelům, protože zatím jsme ho projednávali jenom v pracovní skupině. Budou tam dány ty priority, včetně tady toho požadavku. A kolik jich bude těch nových úředníků? Zatím určitě jenom jeden. Jeden. Bude to stačit? To všechno bude součástí toho procesu, který se bude vyvíjet a opravdu nechci o tom hovořit dopředu, dokud to nebude představeno zastupitelům na semináře zastupitelů. To se omlouvám, bude příští týden. A je možné se toho semináře zastupitelů účastnit? To je seminář zastupitelů, to není přístup. To probíhá za zavřenými dveřmi. Toho se netýká transparentnost. Ale po tom semináři bychom vám potom to mohli říct, až bude to představeno všem zastupitelům. Tak já počkám, až skončí ten seminář a pak, že byste to představili. Příští den mě zavolejte. Děkuji. Vypadá to, že už další dotazy nejsou, takže děkuji za účast. Děkujeme moc, přejeme hezký den, všem. Taky děkuji.